Nejekologičtější a velmi spolehlivou sekačku se rozhodli použít pracovníci obecně prospěšné společnosti Park Rochus pro údržbu stejnojmenného kopce. Ovečky sem vyhnali ovčáčtí psi před zraky desítek zvědavců. Ukázka nahánění ovcí byla totiž součástí programu akce nazvané Otevírání pastvin na Rochusu. V rámci programu akce Otevírání pastvin jsme chtěli ukázat zájemcům, jak se tradičně páslo vlastně v regionu. Plemeno těch psů jsou border collie, jsou to vlastně pastevištní psi, určení k nahánění ovcí, jak pomocníkům vlastně bačům přihánět stáda do košáru a vlastně usnadňují těm ovčákům manipulaci s tím stádem. Stádo 30 ovcí se bude na 60 hektarech pást 3 týdny. Po tu dobu se bude ohrazení se stádem přemysťovat po různých částech parku. Jeho návštěvníkům ale nebude nijak zvlášť bránit v pohybu. Základní cesty budou otevřené, budou volné, přístupné. Bude tady městský turistický okruh, takže určitě na příjemnou procházku je to teď ještě lepší místo, než když tu ovce nebyly. Návštěvníci Otevírání pastvin si mohli prohlédnout také několik stánků, kde mohli dospělí ochutnat místní speciality a děti se zúčastnit her či soutěží. Aktivity na Rochusu a snaha o přetvoření bývalého vojenského cvičiště na přírodní, kulturní a rekreační areál bude pokračovat dalšími projekty na výsadbu zeleně a parkové úpravy. Co se týká regenerace přírodního areálu, tak samozřejmě výsadba zeleně, to je otázka 2 až 3 let podle dotačních titulů, podle toho, jak se to povede všechno skloubit. A ten areál, co se týká třeba té části, kde bude se realizovat muzeum v přírodě, tak to je samozřejmě dlouhodobá záležitost s tím, že už ale začínáme. Během roku se na Rochus vrátí i samotné ovečky. Tráva totiž roste až do podzimu a stále je potřeba ji spásat.